vlastně poslední sezóna Vlasty. Máme tam cvik speciální na kozí. Tady žoní, vole, on to možná zapíše taky, vole, víš jak. Nebudu lhát, ale fakt jsem dneska vyždímanej. Tohle je to mít doma, je lepší, než mít doma hezkou starou. Už jsem tu agresi v sobě trošku našel, takže cítil jsem se v tom místě, to se povedlo. To lehký. Pojďte do Egypta, jak si zkoušel do léka. Už jsem to moc ani neměl sílu počítat. Já vás vítám u dnešního videa. V dnešním videu se podíváme, jak vypadá takový trénink v přípravě na mistrovství světa. Zároveň je dnešní den speciální, protože za mnou přijel můj trenér, můj kamarád Vlasta. Já jsem šel kolem jenom. Takže můžete se těšit, že nám dneska řekne spoustu tipů do tréninku společně se mnou, takže určitě se dozvíte něco nového. A připravil jsem si malý překvapení, to bude druhá část videa, takže máte se na co těšit, sledujte a my jdeme na to. Let's go! Takže jsme po rozcvičce. Jakmile se Vlasta protáhne, tak nám řekne, co nás dneska čeká. Dneska nejsou těžký benče. Takže vidím to, že to budou benče po třekopáčkách. Pak budou nějaký floor pressy, takový ty doplňky pro zlepšení, tlaky a tak dále. Takže za chvilku nám k tomu řekne Vlasta víc. Zároveň nepřijel jenom Vlasta za mnou, ale přijel za mnou i můj kamarád z Plzně, Kuba. Ahoj, tím, že nejsou lehký benče, jsem tady. Ne, Kuba je super kluk, silnej. Jezdí za mnou soboty, kdy mám těžký benče, takže toho si vážím, protože mě to posouvá v přípravě. Tak jsem rád, že dorazuje dneska. Dneska jdeme lehký benče, což je do nějakých 80%. Není to přesně, je to plus minus, ale tak prostě končíme na nějakých trojkách prostě. Jo, dáme floor pressy, na zlepšení vlastně toho dotlaku, dáme nějaké jednoručky, co ještě ty vole? Nějaký kladky tam byly. Kladky. Takový ten super cvik, takže doporučíme lidem. Máme tam cvik speciální na kozí, někdo si může myslet, že blbě cvičíme techniku tricáků, ale není to úplně tak, jo. Takže máte se na co těšit. Máme po rozcvičce a jdeme na to. Jdeme něco naložit konečně. Co, kolik jsi naložil? 20 kg. 20 kg. Snad to dám, jo. Říkalo se lehký benče, ne, dneska? Jo. Jinak už jsem rozšířil uchop, o čem jsme se bavili vlastně v předešlém videu. Cítím se v tom fakt dobře, co vlastně teďka jsem měl ty 2 měsíce takový jakoby off-season, kdy jsem měl lehký tréninky, tak jsem to piloval, jezdil jsem strašně opakování, abych se na to zvyknul. Cítil jsem se v tom místě, to se povedlo, takže teď už budeme trénovat, ať něco pořádného s tím zvednem. Měl by tam být i skrz ten úchop posun, tak se těším. Těším se, že na závodech padnou nějaký velký čísla. Jako tím, že to rozšířil, tak výcvik přes záda, sníží vlastně dráhu pohybu, za mě to bude to. Tak, v sobotu tak mě čekají takový první závody. Nejedu tam na výkon, ale jedu čistě podpořit jenom tu akci. Jezdím tam každý rok, letos už tam pojedu po 4. Jsou to charitativní závody, kde se vybírají se peníze pro malýho Timíka, který je na vozíčku. Takže říkám, jedeme tam prostě, ať se vyberou co největší peníze. I kdybych měl zvednout nic, tak stejně tam pojedu. Takže to nás čeká teďka v sobotu a pak si povíme víc o dalších závodech. Teď jsme na začátku přípravy, takže říkám, vůbec nepočítám s nějakým výkonem, ale jdeme tam čistě závody podpořit. Máme nastavenou Brazílii, ta je 25. října, ale teď jsme zjistili, že bude vlastně ještě mistrovství světa VUAP Nice, který je nějaký 11. října, takže by nám to krásně tu sezónu za začátku vlastně takový toho, že už budeme silný, vlastně, tak by nám to pokrylo. Mimochodem, co tady nezaznělo, tak bych chtěl zmínit, že tohle je vlastně poslední sezóna Vlasty, takže chceme si to fakt užít pořádně spolu. Já jsem šťastný, že můžu být u toho, že můžu vlastně přípravu s ním, takže teďka bude i spoustu tréninků společných, protože říkám, no, je to poslední taková cesta. Je to můj konec tady. Myslím si, že Vlasta to dokázal fakt neskutečně, co pro tenhle sport přines, to prostě nemám slov a fakt jako smekám klobouček. Doufám, že budu pokračovat v jeho šlepejích, no. Ale já moc děkuju, ty jsi jedinej, kdo tady může pokračovat v mojich šlepejích. My jsme se tak nějak, asi to k tomu mělo dojít, potkali jsme se prostě ten správný čas a myslím, že prostě už je na čase to trošku změnit, trošku to posunout. Dave je mladý, talent, který prostě bude úplně jinde než já
A já už to mám prostě jako za sebou, vole, nebo ne, jako za sebou úplně ne, vole, ještě žiju, cvičit si budu dál, ale prostě v tom Openu už těm mladým klukům, vole, prostě nebudu moc konkurovat a už do sebe nechci rvat ty sračky prostě a všechno, jo, chci si prostě žít, cvičit, vole, a hotovo, no. Takže dneska je to 4. trénink z 20, jdem na to, pokračujeme. Já strašně vlastně vypřeju, aby na poslední sezóně si zapsal to číslo, těch 270, zapsal světový rekord a já aspoň budu mít motivaci, co překonávat do budoucna. No tady žvaní, vole, on to možná zapíše taky, vole, víš tak. Ne, tak to je tohleto, jako když máte vedle sebe fakt někoho silného, tak to je největší hnací motor, ty vole. To vás posiluje úplně nejvíc. Já jsem za to vděčný, že můžu být tady s Davem to. Já jsem vděčný, kamaráde. Jinak, jak jste si určitě všimli, tak právě benchujeme na tom benchi, na kterým jsme, nebo o kterým jsme básnili v každém videu. Je to vlastně to nejlepší, co vůbec člověk může mít do přípravy. Je to bench od Elejka. Máme tady veškeré osy, zarážky, kotouče, všechno Elejko. Měli jsme to vlastně i na závodech Czechia Bench Press, co jsem pořádal. Tohle to je prostě, tohle to je posvátný, jo? U nás mezi benchařama to je posvátný, to je prostě, tohle to mít doma je lepší, než mít doma hezkou starou. Fakt? Hele, přirovnal bych to mezi autama. Tohle je takový Rolls Royce oproti Octavii, jo. Dávám tip na benče, za prvý hlídejte si vždycky přesně tu šířku, jo, protože tady máte ty zářezy, tak aby se to na obou stranách chytili úplně stejně. Snažte se držet zápěstí rovně, nezaklánějte to takhle, protože vám přicházíte pak opákový přenos. Jo. Tak, 200? 200. Když si říkáme, že jedeme lehký benče, pro mě to je hodně v uvozovkách, protože mně to přijde, že ty lehčí benče jsou mnohem víc náročnější než ty soboty, kdy máme těžký. Takže vole, takhle to. Těch opáček tam je hodně, jo, takže samozřejmě pak když jezdíš trojky tady se stopkama, tak je to podle mě těžší, než když máš jedničky. S nějakýma maximálkama se vyšťavíš ještě víc. Jedem. Pojď ještě jednu. Jedem. Super. Už to dá aspoň cítit? Už to trošku jde cítit, no, už to je nějaká váha. A jedem, bomby! Jo. Dělej ještě jeden, dělej. Hop. Pojď, zatlač to, dotlač to. Ale já se nás sem piču, já to necítím vůbec v rukách. To je úplně lehký, vole. To je úplně lehký. Když jsem klidnej, tak to je strašně těžký. Ale jak se trošku nasereš, vole, to vemeš a už cítíš, že to je lehloučký. Na tomhle jsem se taky snažil zapracovat, protože já jsem extrémně klidný, já jsem fakt mě jen tak něco nerozčílí, ale trošku jsem na tom začal pracovat, bylo tam pár podnětů a už jsem tu agresi v sobě trošku našel, takže dokážu se nasrat. Dave prostě fakt klidnej, strašně vyklidněný člověk, říkám dělej, naser se, musíš se nasrat. Fakt jsem poprvé v životě, minulý trénink, jak jsem byl tady, tak jsem ho viděl se nasrat. Poprvé, no. Když jsme se viděli poprvé, říká, vybav si někoho, kdo tě fakt sere, koho bys napálil nebo něco. Já říkám, že nikdo takový není, ty vole. Já jsem se všiml za dobře. Ale teďka už je to tam trošku, takže... Tam je někdo, je. Takže jsem rád. Skvělá věcička na doplnění cukru, jo, když jdete fakt silový trénink, tak tyhle bonbonky, roznový cukr, úplně ideálka. Jo, během sérií trošku doplnit ty cukry, ať je tam ta energie, protože to tělo si toho vezme fakt hodně, ty tréninky jsou těžký, ty váhy jsou obrovský, takže je potřeba určitě doplňovat cukry, ať pak nevyhoříte. Tak jde. Pojď dělej. Pojď zaber. Pojď dělej, utáhni to. Tak jsou kolik teď? 220. To je ta předpříprava v Egyptě, co měl vlastně. A to bylo dobrý. Pojďte do Egypta, jak si zkoušel do léka. Co jsi tam našel zajímavého? Ty vole, sami dobro týkám, jsem se cítil jak malý dítě v hračkárně, ty vole. To nevěděl, co dřív, ty vole.
No, jo, jedem. Pojď a jedna. No. Dobrá práce. Jo, taky cítím už jako sílu trošku. Trošku cítím sílu. Dobrý, ty vole. Hele, vzhledem k tomu, že tam je jenom 4hodinový posun časový, tak to nebude úplně takový rozdíl, ale bude dlouhá cesta. Takže určitě tam pojedeme minimálně 3-4 dny dopředu, aby jsme se aklimatizovali, skočíme si tam do fitka, odpočineme si, budeme pořádně jíst a pak, že jo, klasika, den předem vážení a pak závody. Takže aspoň 4 dny dopředu, no. Hele, teplo tam úplně nebude, nebo bude tam kolem 28 stupňů třeba, takže tak příjemně, ale co je nejhorší, tak je ten časový posun, ale ještě horší je ta cesta. Časový posun jsou 4 hodiny, jak říkal Dave, to není tak jako šílený, ale ta cesta, jako když jsi velký, hej, ty vole, v tom letadle, prostě to tě rozbije, jo, tam letíš, vlastně nejdelší je vlastně z té Evropy do toho São Paula, to bývá třeba 12-13 hodin v kuse vlastně, jo. Že to je fakt jako dlouhý. Ten, kdo si nezažil závodění za oceánem, tak vůbec jako neví, ty vole, jo. Já ty výkony za oceánem mám všechny jako vždycky na hovno, jo, oproti třeba Čechám. Líbí se mi ta myšlenka, že tam jedeme 4 dny dopředu, dáme si tam trénink, nastartujeme to tělo a pak budeme ready na ty závody. Ale je to double pause bench press, takže vlastně vemeš, jedeš, v polovině stavíš, dolů stavíš, nahoru v polovině stavíš, dotáhneš, zase dolů, ping, ping, ping. Jo, je to na zvýšení síly, trošku to nahrazuje vlastně floor press, a protože vlastně začínáš z poloviny dolů vlastně, jak to brzdíš, tak to taky nahrazuje negativní benče. Takže se to dá jako použít. Já jsem minulý rok vlastně, že jsem připadal na Olympii, tak jsem to zařadil a je to skvělá věcička, takže doporučuju. Tak pojď na to. Ono. A bum, dotlač, tak. A dolů. A dotlač. Dobrý, jo. Je. Takže pojďme teďka floor press ze země, nějaké jednoručky a pak tu kladku ještě, no. Nakonec se ještě protáhnout, trošku procvičit se. Jo, rotátor určitě. Teďka nás čeká floor press. Floor press je vlastně výborný v tom, že si krásně zlepšíme ty dotlaky. Takže se pojďte podívat, no, jak to vypadá. Pojď. To je mordor, ty vole. Hlavně, jestli se nedal skoro pauzu. Ještě je tam. Floor press máme odjetý, jeli jsme vlastně 180 na nějaké opakování, už jsem to moc ani neměl sílu počítat, pak jsme dali 3 s 200 a teďka půjdeme na jednoručky. Řekl bych, že na vršky, takže pojedeme na šikmé lavici s tím, že vždycky dole dáme stopku a krásně to projedeme. Už jsme tady přes 2,5 hodiny, takže už je to jako náročný, ale musí se makat. Takže? Jdem dělat píčoviny. Super cvik, přesně. Cvik vlastně na zdokonalení benče, jo, jak jsem říkal na začátku, někomu to může přijít, že jeden špatně jako tricák, že ne jeden technický tricák, ale není to o tricáku, ale je to vlastně doplňkový cvik vlastně na benče, kde vlastně člověk vlastně dotlačuje tricák, ale zároveň tam tlačí i tu kozu vlastně.
fakt. Jakože teď mám vole, fakt po dlouhé době, už minule jsme měli jako super trénink, ale nejeli jsme tyhle věci kolem ještě, jeli jsme vlastně jenom benče. Je to tak? A už to mělo jako tu šťávu, ale dneska to je ty vole To je tak, jak by to mělo být. Jo? Jakože pocitově Jsi vyšťavený taky, jsem no. vyšťavený úplně stejně jako ty soboty, kde jdeme těžký bench. Takový trénink, si představuju, no. Tak by to mělo vypadat v každý přípravě, každý trénink. Klasicky jsme si sáhli na dno. Klasicky se do masou, vole. Takhle to máme rádi, vole. Tohle se mi Dave líbí, že je fakt, ale on vždycky vydrží do konce, ty vole. Co děje. Málo kdo prostě to jako dává v tomhle tempu. Ale teďka projdeme rotátory, pak se ještě trošku roztáhneme a tím vlastně bude končit dnešní trénink. Dnešní trénink klasicky 3 hodiny. Nebudu lhát, ale fakt jsem dneska vyždímanej. Nechali jsme tady fakt všechno. Já taky stačilo mít. Tak máme po tréninku, je to trénink přípravný na mistrovství světa v Brazílii. Je to jeden z těch lehčích tréninků, který máme, protože máme trénink benche 2x v týdnu, s tím, že jedenkrát je těžký, druhý je jako lehčí. Nicméně on moc lehčí není, je extrémně náročný, ale je spíš zaměřený na nějaký pilování techniky, pilování do tlaku a tak dále. Jo. Já myslím, že jsi to řekl úplně perfektně, prostě je to trénink lehčí, který je do 80% maximální váhy, jo, ale zároveň těch cviků bylo jako hodně, takže ve finále o moc lehčí. Já jsem úplně vyřízený, takže chci vám poděkovat, že sledujete tuhle cestu na mistrovství světa do Brazílie, což bude vrchol přípravy, kde doufám, že padne nejvyšší výkon, jak u mě, tak u Vlasty. Děkuju, že sledujete, určitě nezapomínej odebírat, nezapomeň dát like, můžeš to sdílet ke svým kamarádům, ať se to dostane k co nejvíce lidem. A my se vidíme zase příště. Budu pro vás mít další video, to bude speciální, bude to něco úplně jiného, bude to takový na odreagování, takže máš se na co těšit. Já se taky těším. Tak jo, mějte se lidičky. Ahoj. Čau.